To je úplně vyčekne na zdraví. On je úplně žalený. Tak musí být Mercedes! Sávíme se po nás jednou skočí. A to dobrý. Toto sa ještě dá zjezd v núdzovém režime. Je asi tohle nejlepší na tě. Já vždycky chtěl retro 4. Co, jak to hodnotíš? Ty jsi takový fashion designer. Je špatný. Je špatný. Máme tady den D a já vás vítám u Cheat Day. Vy jste dlouho chtěli Cheat Day, když jsem byl připraven na závody, že jste jako říkali, že chcete, abych to Cheat Day. Já jsem si ho cíleně šetřil pro Ameriku, takže tady máme ready snídaně. Nevím, kolik kalorií padne, ale plán je takovej, že chceme obě takový ty známý řetězce, který třeba v Česku nebývají. Otestujeme je, porovnáme třeba i český mekáč oproti americkému mekáči. Na konci neuvidíme, kolik toho padne, protože teď jsem si tady dělal snídaní. Mám tady nějaký Krispy Kreme donuty, Cinnamon Toast Crunch, takový ty Nutella sticks. Tady jsou prostě toasty s Nutellou a jahodama, tady nějaký Dunkin' Iced Coffee. Prostě všechno extrémně sladký, mám většinou slanou a sladkou snídaní, ale my pak budeme objíždět hodně jako slaný jídla. Tak si to udělám takhle. Plus jsme ještě vlastně nakoupili nějaký potraviny takových těch jako známých amerických sladkostí, jako jsou Reese's a tak. Takže si dáme takový taste test, řeknu, jak to chutná, jestli to fakt je dobrý. Možná dáme nějaký rekord, uvidíme, protože já jsem počítal tohle snídaní a jenom tato snídaní má přes 3000 kalorií, což je dost. Takže budu mít asi food coma, doufám, že přežiju a moje srdce to přežije. Jdeme na to, enjoy. Máme po snídaní. Jsem full, co se týče sladkýho, ale slaný dost tam ještě vešlo, takže to bude další nějaký slaný. Náš plán je vlastně takový, že my si uděláme, že LA je hrozně velký, musíme si nějak strategicky jako vzít ty pobočky, aby jsme jako objeli a nezajížděli prostě daleko. Snídaní vyšlo nějakých 3080 kalorií zhruba, to ještě přepočítám, já jsem musel odečíst ten toast, který má zhruba 300 kalorií, ten jsem už nedal. Bylo zajímavé porovnání, protože v Česku máme klasický cinnamonies, a tady to jsou ty Cinnamon Toast Crunch. Chutnají úplně jinak. Chutnají daleko líp jako ty Cinnamon Toast Crunch, což mě takovilo, protože neříkám, že to bude jako tak znatelný rozdíl, když to je jenom nějaká skořicová taková jako chuťovka. Pak tam byly ty Krispy Kreme donuts, ty jsou taky vlastně známý, tady v Americe, v Česku nejsou. Ty byly dobrý a mají popravdě docela dost kalorií na to, jak jsou malinký. Že ten malinký, který má jenom tu polevu na sobě, má 190 kalorií a je to jak nic, to úplně něco snět a hned to bylo pryč. Ten hadový má 260. Mají dost kalorií. No a pak tam byly už jenom ty Nutella sticks, to znáte jenom z Česka, plus tohle, nějaký Dunkin' Iced Coffee. To chutná víceméně obdobně, klasická hladová káva. Do těch Dunkin' donuts chceme pak zajet taky. Zajímavý nějaký jsou, já jsem je měl, myslím, jednou v životě, v Dubaji, myslím. Tak mě zajímá, jaký budou tady a tam je hlavně větší výběr než u těch Krispy Kreme. Takže teď vydechnu, nechám to strávit, dám si asi nějaký trávicí enzymy, který mám tady zásobu radši. Teď akorát chystáme se vydat první video, který jste už doufám viděli. A tohle mělo být dneska, co točíme druhý video, takže to sledujte, budeme teď vydávat častěji. Říkám, klidně pište, co jste chtěli vidět tady, protože ještě tady budeme dost dní. První zastavku, kterou jsme zvolili, protože jdeme takticky, byla nejblíž u nás, je Wendy's. Wendy's si známe řetězec. V v Česku není, obecně asi není, v Evropě moc nebývá, tak to zkusit, tak to hlavně burgárna. Co tady máme? Ty kokos, to máš moc rozumutý výběr. Ty vole. Já nevím, já dám třeba hit. To se mi hrozně líbí na Americe, oni všude píšou, kolik mají kalorií. Všude, každý burger, vidíš to? Tady je třeba, ten má 700, tenhle 1000, tenhle 2, no ale to je burgerek. Pro mě. To je dobrý, že to pak budeme dobře počítat. Protože tyhle věci se blbě počítají v tabulkách, protože nevím, kolik tam je toho síra a tak. Tohle je vyřešení. Já bych zkusil víc těch menších, než jakoby jeden obří. Teď jsem dal nějaký slaninový, Baconator se jmenuje. Baconator jsi dal? Teď dal nějaký, fakt třeba cheeseburger. To se bude dobře porovnávat takové s ostatními. Tady jsou nějaký chicken nuggets, taky můžu dát. Nepřežeň to. Tak já jsem třeba jenom 4 chicken nuggets. Dr. Pepper je hrozně dobrý. A oni hrozně v Americe pijou ty root beer. Fakt dost. Mláč, yes. Nechci. Jsi v tom názel. Já se nepamatuju, uvidíte za chvilku, ale... Na zdraví. Přijďte mu na zdraví, do komentářů. Na zdraví. Děkuju. Je to 770 korun. Ale mám tam 4 burgery, velký pití, hranolky a nuggetky a ty tam máš jeden burger. No, je to další, ale... Opovídá to. Dobře, že tady není. My jsme totiž vychytali to, že tohle jdeme točit v neděli a zatím ani v tom downtownu tady jako fakt je docela klídek, uvidíme, jak to bude dál, protože naše cesta bude směřovat přes Hollywood k oceánu, tam už potom bude asi víc lidí. Počítám, kolik to je kalorií, takhle, když to sním všechno, 2440. Dr. Pepper, chutná docela dobře. Sherry, strawberry, what? Ne, to sherry vanilla. Má to ale po juicy barvu. Má to juicy barvu. Jo, ale to je úplně vyčekne na zdraví. Vyzkoušej. Testnout? Yes. Hodně sherry. Vanilla, no jo, je to vanilla. To je strašný sherry, ale extrém. Nejsou to úplně obří burgy, to s nimi jakože v pohodě. Rajčata na pryč, to nebudu jíst. Rajčata prostě nejím. Taková dobrá věc. Hodně lidí nejí rajčata. Každý má něco. Takže máme tady nějaký hodně slaninový burger, obyčejný cheeseburger a chicken burger, nuggetky a hranolky. Já bych testnul ty hranolky, protože vypadají dobře. Takový mix mezi jako mekáč má lepší hranolky, ale určitě jsou třeba lepší než KFC. Něco mezi to bude. Ukaž. Když to mi to přijde, jako když si vezmeš hranolku z KFC, ale osolíš ji stejně dobře jako v mekáči. Jak který vezmeš první? Přemýšlím. Asi ten základní úplně cheese. To vypadá takový jako simple. Ten polotovar je zvláštní, no. Uvidíme, jak bude chutnat. Není moc výrazný, neurazí, nenadchne. Takový, jak kdyby se koupil ten hotový burger třeba z Tesco. Takový ten, který ho ohřeješ. Fakt? 6 z 10. Kdyby jsem mi, že je juicy, dá se mi takový nabitej. Nevím, tím, jak jsem naučený v Čechách na mekáč, tak bych si třeba dal radši tohle, protože mi to přijde prostě jiný. A není špatný. Fakt není špatný. Je nadprůměr, ale... Já bych mu řekl, ne 6, ale 7 z 10. Co máš? Baconator. Už jsem teda snědl nuggetky, ty byly v pohodě, ale znovu to byly jak takový ty, co koupíš mražený v Tesku. Tenhle je dobrý. Ten už je třeba 8. Ten tam má jako máčku sýr, hodně slaniny, 2 plátky toho hovězí, to je dobrý, to už je dobrý. Last one. Yes, chicken. Je dobrý. To maso mi připomíná jako KFC. Je to i spicy, to je hodně KFC. To je taková 7. co, když se tady rozhlídneš? To je, jak to na tebe prostě působí? Všechno je hrozně velké. My jsme úplně v té jako zlý části, ale tak je tady prostě hodně bezďáků. Oni vypadají jakože neškodně, asi, co já vím, jestli po nás jednou skočí, ale je jich tady dost, a chodí furt žebrát a potravujou a ostatně nic neudělají. Už tak udělám smíchovský tričky Batmana. Další zastávka je Subway. Subway tady v Česku, je v Praze, já ji mám rád. Mně se hrozně líbí, že tam se člověk nakombinuje prostě ten sandwich jako jak chce. Takže pofidérní týpek. Pofidérní týpek prostě. Takže si dáme tam nějakou bagetku, ale pak dáme už něco sladkého. Ta bageta má 1180 kalorií, plus tam je Monster a tady znovu. Prostě píšu, kolik má přesně ta plechovka, je to 70 kalorií. Takže tohle celkově má 1350 kalorií a jsme na nějakých 6800. To je hodně. Jo, ale protože ono je všechno kaloričtější tady. Jakože je, fakt no. Je to brutálně kaloričtější. Pojď vyzkoušet. Jo, tohle je v Praze, že jo, taková klasika. A je to dobrý. Jako porovnatelný stejně, je to prostě bageta a je to dobrý, 8/10. No. Protože já mám prostě rád pečivo, já rád bagety a víš co, to v tom je kuřecí, zelenina, top. Sunset Boulevard, tady je to prostě pěkný, viď? Hezká část, je to hezká část. Je tam Walk of Fame, ale neviděl tam moji hvězdu. Ale jdeme na Dunkin' Donuts, protože žaludek má speciální místo na sladký a to je prázdný. Snídaně už to vyprchalo. Jetlag is coming. No zívám, no a to je 4/3. To je prostě... Taky má jetlag. Taky má jetlag, no. Mám nějaký mix ještě donatů a nějak to, co sníme, nevím. Okay. Ale znovu, každý donut prostě má svoje kalorie, tam to je super. Tenhle vypadá juicy. Jen ten. Boston cream. To je ten basic, to mám rád. 1, 2, 3. Tohle je ten takový ten glazed. Stejný jsem dal vlastně ráno s Krispy Kreme. Mhm. Yes. Krispy Kreme má lepší, tady ty. Ale jsou hodně podobný. Ale ten Krispy byl něco lepší. Jako celkově Dunkin' těch 7. Okay. Těch 7, není to úplně, že wow. Ale ten s tou náplní byl za tebe nejlepší. Boston Cream. Je to sladký. Je to extrémně sladký. Fakt všechno je tady dvakrát víc sladký. Čeká nás další zastávka a dneska máme tady hosta na jídlo. Host na jídlo, kožená obeď, která vyšla z klece. Já jsem se těšil na to, že posledně kaloricky nadopujeme a zkusil jsem si len tak dať jeden donut a pol kávy a už ma to hodilo do autu. I tady je všechno sladčí. Ale brutálně oproti Česku. No veď pozri sa, včera, keď som šiel do fitka, som ti ukazoval tú pumpu, hej, čo ja používam teraz. A vlastne ty si kecal s kamošom mojím, s tým trenérom. A on mi niečo spomínal, že ty si mu vraval, že tam je dosť veľa toho všetkého. Tady ty regulace sú iný. Tady můžete prostě všeho víc, víš co? A vím, že tu máš jakože také pumpy a proteíny veľa, keď ideš do bežných obchodov, jak GNC například jsou také obchody nutričné a tam máš vysloveně na těch proteínoch alebo aj v těch pumpách napísané, že jak si pro atlet, tak toto nemáš brát, lebo neprejdeš nějakými dopingovými vecami. Já vím, že to jsou také věci, že to si dáš dva šejky a hned si větší. Tady je všechno silný. No. Chystáme se teď na Taco Bell, to vlastně v Česku nebo v Evropě vůbec nebývá. Tady to známý řetěz, ty jste řekl, že to je sračka. No, tak tu globálně do těch řetězců nikdo nechodí, ten In-N-Out. Já jsem to nemal asi 10-11 rokov, takže sám jsem zvedavý. Testujeme to a nevím, na kolika kalorií bude po tady tom, ale už se bude blížit asi k 10 tisícům. To jde? Takže jsme dnu v Taco Belli, dostali jsme se sem na čas a já rychlo povím, co se bude dělat teraz. Já si dám to isté, co si dá Kubo, já mu budem zkusit sekundovat, uvidím, dokedy to zvládnem, či mi náhodou oblička nevypovědá službu, lebo do takýchto fast foodů velmi nechodím. Cheese nacho fries, twice. Would you like the beef, chicken or steak? Beef, please. Spicy, spicy. Já chcem být taky velký jako Kubo, proto musím jíst jako Kubo. And a blue raspberry drink. Vážně, vážně. Also twice. On je úplně šialený. To keď uvidíte, čo on objednal a ještě jaké pití objednal na záver, já to jako do seba nějak natlačím. Jak se budem ale potom cítit, nevím. Povedal jsem si, že jeden jediný deň v životě obetujem na to. Hovoril jsem jim, tu normální lidi a nikto nechodí do takýchto fast foodů. Nikdy. Za 10 rokov ani raz tam normální člověk nevstupí. Lepidla brutálne, beton, cukor. Myslím, že on s tím zatiaľ nemá problém, ale ty vole. To už len jak uvidíte na tej tacke, čo bude a tej farby. To je keď ste v džungli a pozriete sa na nejakú toxickú žabu a všetky tie toxické zvieratá na svete vždycky majú také veľmi divné neonové farby, aby vás to varovalo predtým prirodzene, že aj keď neviete, na čo sa kúkate, tak viete, že to není nič dobré. A to je presne, ak bude vyzerať to jedlo, čo on objednal. Na to sa len človek pozrie a varovné signály všetky v hlave sa vám spustia, že toto nie je dobrý nápad. Povedali sme si, že to urobíme, preto aby sme vám priniesli ten najbrutálnejší content z Ameriky, takže ja sa do toho s chuťou dám a dúfam, že mi neodpadne predka škorka. Inak vyzerá to pekne a tu máš presne, čo si videl, keď vidíš na internete fotky, keď vidíš tie palmy, jak sú vystrčené, jak za tým sú tie mraky, to je ale, tu máš každý jeden zjezd. Pojďme na to. Kolik dáváš z 10? A takových 7 znovu. Je to prostě takový takos, jaký očekáváš. Ukaž, jak to vypadá. Prostě basic takos. Ty si říkal, že podrážka... Kolik z 10 je to tebe? No. 4. No. 3. To je jako tak toplé. Toto sa ještě dá zjesť v núdzovom režime. Taký McDonald's absolutně. Už si dúfam bol na McDonald's. Lebo ja na McDonald's nechcem. Pane bože. Ty vole, to sú ty jako chili cheese fries? Jo, právě. Toto vyzerá jako tragicky. To vyzerá tak, že toto keď zožerem, tak sa mi o 6 mesiacov skráti život. Děkuji, ale vypadá to hrozně. Jak mi to chodí v nějakých oných pitloch, víš? To len šprcně takto na tento masný papír a toto mikrovlnky. A co tohle je chutná tohle? No chutí dobré, ale... Chutí to tak, že víš, že... Chtěl jsem něčeho povedat, nevím, či mi to YouTube dovolilo. Chutí to jak šrát na kum... Tak to nemůžem dát. Že chutí to, ale víš, že zhoríš pekle. Zvláštní, že máš shadow ban, to bych nečekal. Pak je to hrozně zvláštní. Content s autami. Koza si dal dříšť a dostal brain freeze. K jeho věku. Kolegyně, tak si dá tříšť. Nějakých 1400 kalorií to bylo. Já vždycky jdu po těch tabulkách, co tam píšou v těch přímo, jo. A nejsem jakože plný. Dinosaurus. Počkej, tak chcelo by to trošku okareniť túto situáciu. Kde toto je Mercedes? Pred nami normálny šok. Ešte raz daj. Nie som si istý, ale nie je to náhodou Mercedes! Frajerke zober, aby vedela, čo je to najlepšie, čo môže s tebou urobiť. Hodiť do kanvy a zapáliť. To je to zlé, ne? Jsme si čídy trochu okořenili o shopping. To je dobrá. Sice v LA asi nebudu nosit zimní čepici, ale v Česku je zima. Podívej se, v čem přišel von. Čistá Amerika. První Mercedes? Nejsem si jistý, ale... Když tam ukážu a podíváš se na to, tak... Co sáhni? Dostal tu jedno koleno, tu ono a konec. Konec. Ale to sa ty musíš naučiť, lebo ty keď raz budeš mať fight, ty so svojou váhou si musíš uvedomiť lakte, kolena. Nie toto tu, to je kokotina, to je nič. Lakte, kolena, to je jak mať palku bejsbolovú. Tam vidím nejaký sneakers. Sneakers? Vidíme tam. Holy shit. XXS, tak to je zase pro tebe. Hele, nerob. Já ti tady budu takový elko. Já vždycky chtěl retro 4, $540. 11. Já si vezmu. Já nejsem fanoušek Nike. Fakt, jako Adidas nebo tak? Adidas celý život. Jsi mal někdy ultraboosty? Také to ultraboosty? Ne, já bez Adidas nejdu. Nepřemluvil ho na Adidas. Zkusíme Yeezy, se vám vyzkoušel, už keď tu jsme. Dobré, zlé. Tak máma ti tam dal ten prst. Tak nejradši, ať ti sedí. Kožený otec. A o pol čísla větší, bo ještě vyrastíš. Ale feeling. It's good, look good. Yeah, I believe it's fine. Alright, I'll take them. You take them? Yeah, yeah. Víš, v Afriky, čo nemajú love, tak oni si také kusy pneumatik z bicykla, víš, rozrežu a to majú ako na nohách. Na Nike to videlo niekde na Instagrame, tak akože cool, tak okopčilo úplne, že z Afriky chudákov, čo nemajú ani na topánky, ale robili z toho cool pičovinu. A Balenciaga tiež myslím, má taký grz nejaký podobný. Těch nabav ale jak neudělám, ale já jak mám prostě food shop, tak si většinou prostě beru keženěcí hadry, že? Jasně. A nebo si merch nebo něco. Nedělám tady ten shopping, to je úplně... Tohle nechám Davidovi Lu, ať dělá tyhle ty shopping věci. I'm here for like 10 days. 10 days? Okay. Yeah, yeah. And you head back to Czech Republic? Yeah, yeah. We're just shooting the content for YouTube. The fitness content. How's it going good? Yeah. Nice. I mean, Czech Republic is a small country, it's like 10 million people. Yeah. But it works fine. That's good. They're gonna be happy that you pulled up here too in LA, man. I appreciate you coming in, brother. Have a good day. How's it going, bro? I'll take it. You wanna take this one? Yeah. I got you, brother. To je ono. To jsi přesně ty. To je ončo. Čo, jak to hodnotíš? Ty jsi takový fashion designer. Tak jako je, já ti to povím upřímně. Tím, že ty jsi taká osoba, jako nadľudská, tak toto je príliš prízemné pre teba. Kubo, povedz mi, ja potrebujem teraz pomôcť ja od teba. Ale ja tu mám? No ja som ich mal už troje a jedné som zabudol v saune jednej a jedné som musel v downtowne nechať len tak na pospas, to máme na videu nejakom, lebo som vstúpil do ľudského hovna. Normálne som vstúpil do hovna v tých šlapkách a vedľa ležal bezďak, ktorý to hovno vysral. A já se koukám na to, tak to hovno rozplasnu, zavrám to jako lidské hovno si domů zobrat nemůžem. Tohle, anebo tam. Černý se ti nepáčí? Ne, nejsem rasista, ale nelíbí se mi. Já jsem rasista. Vždycky koukám, tak zmateně. To je. Zas? Zas, počúvaj, chcem niečo povedať. Skús, či si to všimneš aj ty. Nie som si istý, ale nie je to tam náhodou za tým regálom Mercedes? Je to Co tam je? Je Mercedes! Je poplach, treba zachrániť svet. Toto bolo to, čo mal Ježiš predtým, než ho ukrižovali. Ty si si nevzal ty béžový, že ne? Neznám čierne šlapky. Sice prostitúcia nie je dovolená, ale čierne šlapky sa dajú stále zaplatiť. Ja za čierne šlapky zaplatím vždy. Oholené, neoholené, pred sprchou, po sprche. Hlavne nech sú čierne, nech sú šlapky. Na čo ste si vy uchyláci zase mysleli? Nie, tak vyzerajú dobre tie veci. Máme tady další cheat meal, bude to In-N-Out. Znovu v Evropě to není, v Česku vůbec, takže... No toto není nikdy ani v Americe. To je fast food, který je iba v Kalifornii. Pár lokací je v Las Vegas, lebo ako Las Vegas je Las Vegas. Ja nesom nejaký expert na to, ale podľa toho, čo viem, nefunguje to ako franchise, ale všetky tie lokácie vlastní stále tá istá rodina, čo to začala. Všetky tie In-N-Outy, keď vojdeš dnu, vyzerajú presne rovnako. Jeden vchod stade, druhý zľava. Tam sa objednáva, vpravo sú záchody, tam sú nápoje a takto sa sedia vonku. Každý jeden In-N-Out vyzerá úplne rovnako. A teraz tá zaujímavá vec je, že oni majú jedno menu, ktoré je tam napísané. Cheeseburger, double menu a asi hamburger s jedným plátkom. Ale potom majú také tajné menu, ktoré vlastne nie je nikde napísané, nikde sa ho nedočítaš, ale majú ho normálne, všetci o ňom vedia všetko. A to je, že im povieš, že chceš niečo, že chceš animal style, takú zvierací štýl. A to ti na to dajú takú, keď si dáš, že hranolky animal style, tak to je taká omáčka špeciálna ich, nejaká vlastný recept s cibuľou, takou vypražanou na vrchu a keď si dáš animal style burger, tak ti tam pridávajú, neviem, kyslé uhorky a nejakú ešte zeleninu extra, neviem čo. Ty si to musíš určite dať, ako vieš. A potom je ešte ďalšia vec, že oni síce v menu majú iba double, ale tým vieš aj povedať, že 3x3 a to je, že ti dá 3 tie mesa, nie 2. Takže zase je to niečo, čo si tuto Kubík musí dať. Tak ten vodom dal. A ty čo robil pre slovenský hip-hop? Toto má zožrať, že 8 hamburgerov. Prosím te. Já bych to chtěl sám třeba. Anything, any sauces or anything like that. I'm fine. Maybe a ketchup. Takže animal style znamená, že tam máš tu cibulu, tu ohorku, myslím, že paradajka a tak ďalej. A ta omáčka. Zatím ze všech těch čítů, co jsme měli, asi tohle nejlepší zatím. No dobré, já mám otázku. Je jich tu 8, takže koľko? Já dám možno 2. Dáš 1, 2? Já dám. 5, ty dáš 5? To chcem vidět, pojďme na to. Podceňuje. Teď jdu na třetí burger. Takže on zjedol 3 double, já jsem zjedol 1 a už musím jít na ten single a já. Jak se cítíš? Výborně. 333 brných přepeliček. Přeletělo přes 333 příbrných střech. Dobré, to má dobrý. Ale tak já si to v rámci toho, že jsem rodinný Spartan musím dať samozrejme, lebo ja mám výzvy, sice nemám výzvy rád, ale bohužiaľ nemôžem odolať, tak jem na to v krásnom koženom štýle, za Herkula. Kozy žerou první. To se tak shrnul. Jsme přejedení. Měli jsme na seznamu ještě nějaký fast food, ale asi to skipneme a sebereme cestou v nějakým driveu mekáč, protože jsme chtěli porovnat český a americký mekáč. Tady je to prej úplně sračka, že to nikdo nejí. Zde jak to bude chutnat a vrhneme se ještě doma na nějaký ty snacky, které jsme koupili a dáme takový taste testy těch takových typicky amerických sladkostí. Ty nejdražší obchody. Louis Vuitton, Moncler, Juicy, Hermes. To nie no, to Mercedes! To syndrom nasrata čivava, to musí být Mercedes! Jaké srandy. Hladovský. Mercedes. Hezky. Mercedes! Po česky se tomu říká hezky. Mercedes! Tak už jsme na pumpe, já už jsem se prebral k životu, už mi vytravilo. Mne paradoxně ta všetká žranica dává strašně veľa energie, lebo já nikdy nejem dost, než by som mal, takže mě takýto deň sa na silu narvávať celkom svedčí. Tebe čo, kamaráde, nějak už oči červenejú? Jetlag? Ty vole, už je 9 hodin. No, už sa jetlag trošku hlásí, takže ja sa odpájam tuto v tomto momente. Ja sa dám do druhého range a idem domov, však som tu nedaleko, vezme u mňa. Oni ešte pokračujú domov, zastavia sa po gebuzínsky McDonald's, ktorý ja vám poviem za seba, je to najhoršia žranica na celej planete Zem, americký McDonald's, preto vymierajú a miznú ten McDonald's, lebo tam ani bezďaci nevkročia. V každom prípade pre vás to bude zaujímavé. Ja by som si radšej odkusol z tejto tašky papierovej, než dožral ten hamburger. V každom prípade ja odchádzam, aby som sa tomuto nešťastiu vyhol. Tuto miláčik Anielik ešte do seba bude ladovať nejaké cukrovinky doma pred spaním. Takže koža odchádza v tomto momente. Vďaka Bohu, vy to užite ešte. Masážník na oči, jak som vám vravel. Protože netratí očka pomasírovať, veď to prebere. Nevadí, bude hůř. Som nálepky len čo ja predávam. Super Monster Turbo kokot. Family friendly, no. Hej. Ináč toto som dal teraz robiť, takéto plišové kocky, jak ako voňky do auta, vieš, že na späť ako ti to visí. Ako s tisícom ich objednal z Číny. Neviem, či ich predám toľko. Neviem, kto to bude kupovať, ale doufám, že sa 1000 kokotov najde. OK, čekají nás finální taste testy. Takže to dáme oba dva. Jdem na to. To není jenom nějaký můj subjektivní pocit. Vzali jsme jako takový ty nejznámější americké věci, kromě Kinder Bueno jsem chtěl já. Ale jsou tady Reese's Pieces, Hershey's, pak nějaký Hershey's Cookies, Doritos. Ty, a nevím, jestli v Česku bývají. Nevšiml jsem si. Myslím si, že ne. Tady ty Oreo, ty myslím, že v Česku normálně jsou, ale jo, chtěl jsem je zkusit. Tady já jsem je neměl nikdy. To byl Whoopers. Na ty se těším a podle mě tohle bude hrozně dobrý, ale co nebude dobrý, tak podle mě tohle, a to je klasický cheeseburger a už jak je zabalený, tak no, vidíš, že už to balení, už to jde znát. To je pravda. A ještě tady jsou dva drinky, jeden je Prime, v Česku je takový hype kolem toho, ale nepoužívejte to na hydrataci při tréninku, je to sračka. Je to hrozný poměr všeho možného. Vlastně Oliver Najman na to dělal nedávno reel. Tam dobře popisuje, proč to není tak dobrý. Není to optimální hydratační drink, jenom jsem ho vzal jako takový taste test, teď to zkoušíme. A pak jsem viděl Nesquik, prostě nevím, jestli to v Česku bývá, ale vypadalo to dobře a ono to chuť. Si začneme káčem? Jdem na to. Hele, ani to balení nevypadá tasty, ani ten cheese nevypadá tasty. Kámo, ale podívej se na to. Já nevím, jestli to oni vidí, jo, ale... Vypadá to použitě. Vypadá to jako těžce vagojsky. Vypadá to jako, že to má AIDS. No jako strašně, když to sním, tak se mi něco stane. Aspoň jeden bite. Já zkusím tu juicy stranu, nechám tě rozmýšlet. Víš, tady vidím ketchup. Je špatný. Je špatný. Je normálně vysušený. He, to... Ale jakože, nechci, aby to znělo jako, že to přeháníme, ale jako, troufám si říct, že je prostě dvakrát horší jak v Čechách. Já čekal, že to bude jenom takový, že se to říká, že je tady špatný, protože tady máš jednou z dobrých věcí jako In-N-Out a tak, že to porovnávají s tím, je špatný. Evropský mekáč je prostě fakt asi jiný než jako tady v USA. Je, já si jako, jako dám rád, přece minulý video jsme dávali prostě v driveu. Ale to se dá srovnávat. Nikdy jsem to nechutnal. Nikdy? Nikdy. Já to už chutnal jako v Dubaji někde. Jako čistě jako limonáda, mě to chutná, abych to pil čistě jenom kvůli chuti, mě to mám rád. Ale nepoužil bych to jako nějaký jontový nápoj, hydratační nápoj vůbec. Je to sladký, na to, že to nemá jako cukr moc. Je to takový přeslazený jonťák. Jo, jo, jakože Gatorade je třeba lepší volba. Zapiju to vodou, pijte vodu. Tak. Ale když jsme u slaného, tak necháme slaný, ale Doritos. to připomíná normálně rámen čínskou polívku. Když si do ní dáš to koření a jíš to zasucha. Přijde mi to prostě jako jinak okořeněný klasický načos, no. Je to dobrý, je to v pohodě. Taky, že kdyby to byla miska na stole, tak to sníš ani nevíš, jak se to stalo. Ty možná ještě pak s ním. Reese's, to je jako kuličky nějaké. Ber první. Pět z deseti. Jako je to dobrý, ale... Taky nemám 5 z 10, myslím si, že to bude lepší. 5 z 10. No, jo, není to něco jako, že bych si úplně řekl, ale to musím jít znovu. Je to jsou taky jako lentilky, jo. Reese's Pieces. Ale to jsi mi dal, to jsi mi dal porci jak pro tebe. Jsem nevěděl vůbec, že to je takhle. Oh. To mi teď dáme. Prostě peanut butter. Tohle jsem v Česku viděl, oni to mají v Tesku to mají. Okay. To musíš propít vodou. Musím to propít vodou, protože já nemám rád, když jako jim moc sladkýho. Je to hodně sladký, ale je to hodně dobrý. Podle mě si do tohohle člověk 3krát kousne, až si teď. Já jsem neměl ještě tohleto s tou polavou. Tak ne. Takhle. Jako všichni asi chutnali základní Oreo v Česku, a s tou polavou je to ještě lepší. Asi to je tím, že nemám moc rád bílou čokoládu. Tohle úplně není můj šálek. Já mám rakukýs, ale... Já přesně, já mám taky rakukýs, takže vím, že mi to asi nesklame. A hlavně mně se líbí tady ty malý, protože jsou takový snacks jenom. Jsou měkký. Já nevím, co mám radši. Z takový ty, co prostě ulomíš úplně, ty tvrdý. Nebo ty... Já si myslím, že tohle je lepší. Už jenom kvůli tomu, že když si dáš ty tvrdý, tak to drobí hned všude. Jo to. 6? Jakože... Když si dáš takovou tu jako fakt fresh cookies, třeba z Pensera nebo ze Starbucksu. Je to jiný level. Možná jsou až moc měkký, takový jako, jak kdyby vodový, že nejsou tak výrazný, ale ne, jako... Zatímco bylo nejlepší. No to Oreo mi hodně chutnalo a ty Reese's Pieces taky. Mně zatím vydal asi ty Reese's. Takový, jak jsem čekal. Jako kdo má rád peanut butter, tak Reese's jsou pro ně úplně top. Hrozně výrazná chuť. Na mě hrozně sítí, tělo. Asi dám Kinder Bueno ještě. Klasický Kinder Bueno, vyzkoušej. Stejný. Tohle mě docela zajímá. Myslím, že to bude stejný, fakt jak když vymácháš ty kuličky v tom mlíku a máš ten spodek. Pohoda. Pak dám do tabulek ty porce, co jsem si dal. Ať to ještě dopočítám tady v tom. A řeknu vám hned, kolik to bylo kalorií vlastně dneska. Jsem sám zvědavý, jestli padl nějaký rekord, já nevím. Tak jo, máme závěr cheat. Já jsem ještě pár z těch snacks dal. Pár těch Oreo jsem ještě dal, Reese's Pieces a tak. A spočítal jsem si teda celkový kalorie. Náročný. Mně přijde, že tady v Americe, jak ty věci jsou daleko kaloričtější a mají tam víc cukru, tak prostě si dá víceméně stejný objem toho jídla jako v Česku, ale má to víc kalorií. Takže jsem si každou kalorii napsal, protože jak jsem říkal v těch obchodech a řetězcích, každá potravina má vždycky všude prostě takhle napsaný kalorie. Všude, u všeho, každá ta porce, což je super. Že nemusí člověk furt otvírat tabulky a tak. A vychází na 13 750 kalorií. Pochutnal jsem si, nebo zhodnotil jsme každý to jídlo, Za mě nejlepší, co bylo, bylo In-N-Out. Byla to snídaně, protože to jsem se vlastně jakoby nakoupil podle toho, co chci. Ta mi chutnala hodně, ale to nebylo jako řetězec, to bylo prostě, co jsem si poskládal. Ale jinak In-N-Out bylo asi nejlepší chuťově. Neskoušíte to, tohle, jo, jako nejde to zdraví mít takovýhle objem prostě toho. A vaše trávení nebude opět nadšený, protože pojede silný přes časy. A já jsem si v průběhu toho dne dával trávěcí enzymy a propíjel jsem to vodou mezi tím. A nedělejte to, je to prostě jenom, bylo to kvůli videu. A když už tady jsme v Americe, jsem si řekl, proč ne? Proč jsem začít? Doufám, že vás tohle video bavilo. Kolikrát tam věci byly díky koze Bobkou spontánní. Další video bude pravděpodobně klasicky v neděli, protože teď vydáme 2 týdně. Tak dejte odběr nebo nějaké upozornění, protože jsou ty videa častěji, ať o něj nepřijdete. Dejte like, jestli se vám to líbilo, dejte odběr a uvidíme se někdy příště. Enjoy!